Hey fellas, it's Quandale Dingle here. I put perks in Vladimir Putin's drink, and he went to bed for a really long time. I trapped my autistic son's hand in an air fryer. I dumped boiling water on a prison. Křupavý chléb, čerstvé rohlíčky, to všechno mám moc ráda, jenže kvůli zubní protéze jsem si to nemohla dopřát. Nebo oříšky, no ty se dostanou všude. Pak jsem objevila fixační krém Corega. Už jen tenký proužek krému Corega udrží zubní protézu pevně na svém místě po celý den. Takže často zapomenu, že ji vůbec mám. Konečně si zase můžu dopřát všechno, co mám ráda. Corega, nic nedrží lépe. Nyamuk dan serangga lari. Mopiko.